Hello, utěta da caro za openu. Nebojte, nového moderátora nemáme. To je jen náš místní průvodce Sulajman, který nás mimo jiné pozval na šálek pravého arabského čaje přímo k sobě domů. Hello, good morning and welcome our village in Ushaygir and in my grandfather house Dar al-Mishrak. Welcome. Sulajman nás nepozval jen na šálek dobrého čaje, ale také nám ukázal svou bohatou sbírku konvic. Tady se musí uvařit za rok opravdu hodně čajů. My se ale pojďme podívat do jednoho z nejstarších dochovaných měst s názvem Ushaygir. Lidé zde žijí pospolu a všichni jsou přátelé a dobře se znají. Ushaygir znamená ve volném překladu malá blondýnka. Název si získal dle místní skály, která tuto oblast ohraničuje. Tato část je dokonce považována za jednu z nejatraktivnějších v regionu, jelikož staré hliněné budovy jsou stále ve výborném stavu, nedotčené a dochované. Nedílnou součástí arabské historie jsou zvířata, pochopitelně velbloudi, ale také horkokrevní arabští hřebci. A my jsme se na takové krásné koně přišli teď podívat. Dostali jsme pozvání přímo na dostihové závodiště, byli jsme se podívat do stáji a viděli jsme dokonce opravdický saudsko-arabský dostih. Arabští plnokrevníci jsou nejstaršími, nejušlechtilejšími, čistokrevně chovanými plemeny koní na světě. Tento fakt dokládají historické pozůstatky z dob 3000 let před naším letopočtem. Oproti naší evropské rase jsou tyto koně mnohem rychlejší a aerodynamičtější. Jsme v Saudské Arábii, jsme v zemi, kterou pokrývá poušť a říkáte si, jak to, že tady na závodišti je všechno zelené. No, Saudi na to mají jednoduchý recept. Používají trávu, která se nemusí zalévat. Ale z trávy zpátky do písku. Čtyřkolkář Zdeněk Tůma vám představí, jak funguje airbagová vesta. Tak na Dakaru jsou už vlastně druhým rokem povinné airbagové vesty. Já mám vlastně tadyhle ten typ a airbagová vesta vlastně spočívá v tom, že musíme ji každý den ráno zapnout. Samozřejmě to má napájení, protože to dle GPSky, senzoru, prostě vyhodnocuje zrychlení v nějakých třech rovinách a na základě nějakého softwaru vyhodnotí a nafoukne se. To samotné nafouknutí zajišťují tady klejutý konkrétně bombičky a po příjezdu zpátky do bivaku se musí vesta vypnout a znova dobít. Jo? Takže tady máme připravený konektor na dobíjení, aby bylo připraveno zase vše v cajku na příští den. V rámci našeho putování po Saudské Arábii musíme navštívit i tohle místo. Nefalšovaný pravý saudsko-arabský rybí trh. Na tomto rybím trhu najdete čerstvě ulovené ryby mnoha druhů. Ideální je dorazit brzy ráno. To je tady ještě velký výběr. V dnešní covidové době je rouška potřebná, ba co dím na mnoha místech přímo nařízená. Osobně se přiznám, že tu roušku na obličeji moc rád nemám, ale tady přímo oceňuju a vyžaduju a jsem rád, že necítím ty ryby, co jsou tady všude kolem mě. Rally Dakar je o autech a my jsme teď objevili jeden skvost. Dozvěděli jsme se, že tenhle pašák z Německa má ve svém technickém průkazu rok 1979 jako rok výroby. U nás by se dostal možná do Národního technického muzea, kdyby tam byla nějaká vazba, ale tady tenhle stroj, tenhle auták pořád pracuje. Tak nasedat a odjíždíme do dalšího bivaku. A vy nás můžete sledovat na Facebooku nebo Instagramu.